Již po čtvrté v prostorách naučné zemědělské stezky Střední školy hospodářské a lesnické ve Frýdlantu proběhlo chmelobraní. A my jsme si řekli, že spojíme chmelobraní s úvodem nového školního roku a navážeme dobré nové vztahy i se zákonnými zástupci a s rodiči. A jak vidíte, tak dorazilo poměrně dost rodičů i žáků a myslím si, že se nám akce vydařila. Naše hospodářská lesnická škola, která vyučuje zemědělské obory, tak ukazuje nejenom teorii, ale také praxi. A tak jsem si přijel popovídat se zaměstnanci školy, s lidmi, kteří jsou kolem ní, a trochu jim v tom trhání chmele pomoct. Následně po očesání odvezeme čerstvý chmel do zámeckého pivaru Frýdlant, kde z toho budeme vařit 3 druhy piva. V tom minulém roce jsme vařili frýdlantského hospodáře 12 a frýdlantského čeledína 11, což je polotmavý ležák. A v tomto novém školním roce chystáme i nový druh piva, to je frýdlantský kočí, kde se bavíme o tom, jaká bude stupňovitost, jestli to bude mezi 14 až 18 stupni.